Tak, rád bych vás všechny přivítal na tomto streamu. A aktuálně máme šichtu, linku 108. Pojedeme z vozovny Střešovice do toho, jo, vlastně. Teď tohle. Teď vlastně, teď je to public, tak. Tak, MA rovnice okolí, linka 108. Tak, teď by to všechno mělo jet. Vítám vás všechny na streamu a jdeme na linku 108. Tak, a už mi to i zobrazilo. 108, 108 doprava. Pojedeme tudy. A teď kudy se jede? Aha. Jede se tudy. Zavřeš? Tudy? No už jenom tady stream. Linka 108 rovně. A Rybickou to je celkem záhadná linka. Jak se jmenuje tahle zastávka, prostě jedem dál. Jsme tři lidi na šichtě a nikdo tam není pořádně. Dělám menší ASMR všem divákům se záznamu nebo živě. Že jste si užili ASMR a dobrou chuť. Tohle bylo asi nejhorší ASMR, co jsem kdy viděl. Národní technologická knihovna. A mám tady ještě křupavý hledat dobrou chuť. Brzdi, brzdi. Cože? Predstříky čili. A pálí jak svině. Dobře. Pokud tě chceš, tak si nedávej. Ne, to je moje hlavně. Já jsem ti to nepovolil. Dej si jeden. Nejsou to celý pretlíky, ale byly to obrovský pretlíky, které jsou teďka rozlámaný. Studentský dům. Na chvilku se mutnu.
Zatím to nikdo není, tak brákové čil komentování. Tak, kde pak vede linka 108? 108 jede rovně. Už asi tuším, kudy to vede. Ups, to nikdo neviděl. Česko-Malínská. Ne, nebo jak se jmenuje, Česko-Malínská. No. Jedeme Hadivickou teda, jako nevím, kudy to teda jako vede, ale OK. Sibirské náměstí. Nemá to klakson. Tak. Doufám, že brzy dorazíme na Davidskou. Tak. My teďka jdeme doprava. Radnice Praha 6. Nechce mi to sem vjet. No dobrý. Tady teda nebudu zastavovat. Ono to je totiž na vys, ono to je totiž ve vzduchu. Tak. Nesnáším tyhle kole. Asi tady. Hodíme linku na vozovnu Střešovice. Kdybychom chtěli, jak to máme tady hnedka za rohem, ale my to musíme objíždět jak nějaký debilní linky. Tak. Tady je pauza, tady parknem. Tak. A hned to vyřešený. Jsme na vozovně Střešovice. Ten bus se vážně hejbe, nebo? Se hejbu já. Se hejbu já, tak.
Příští zastávka je na Znamení. A jsem opět zpět bububu na vás lidi. Tak. Jsme teda radnice Praha 6. Tady by měla fungovat pizzerka. Ale nejsem si na 100% jasný, jistý. Akorát napadla zelená. Sibirské náměstí. Příští zastávka je ta Česko-Malínská. Česko-Malínská jeden. Tohle je na Znamení. Rooseveltova. Tady je zelené, ne? Nebo zelená. Yes, zelená. Tady teda zastavujem. Tak. Nikdo není v chatu. To je škoda. Mě protože ta SNK má pouze 7 odběratelů, takže... Osmička pojede doleva. Jo, ta rychlost. To je hrůza, ta rychlost. Studentský dům. To vlastně ještě není ten kopec, který jsme viděli. Tak, doufám, že někdy udělají pořádný a budete se tady rozšíří. Hezké bude fotit Aidam. Na konci šichty. Neměl jsem žádný lak. Rozjeď se, ty
kráme sorsky, sorsky. Sorka, no. Je to prostě sorka. Tam tudy nic není, takže musíme tudy, no. Pojď. Tady tu zastávku neznám. A je to dělostřelecká. Jediný, že teda je v pouze jenom jednom směru. Malém sil z kopce za tou zastávkou Korek. Na Korku musíš dát bacha, no. 20 metrový, no já vím, no. To přidej, ajajaj. Na nabíječce v Lidlu. Vozovna Střešovice, konečná dostávka. Tak, otočíme to. Zde se otoč. Tak, máme pauzu do 37. A třeba do té doby někdo přijde. Někomu to nazdílím. Tak. Snad třeba někdo přijde. Máme ještě 3 minutky. A nebo je rovnou ve 35 a stihnout to na znova do Střešovic. No, to zkusíme. Popřejeme adminům. Snad se o to postaráš? No doufám, že se o to postará Aidon. Se je jedna blbá gouda. My mu věříme.
Přesně. Věříme Larry Damovi, že třeba neodejde jako jediný admin, který bude muset fotit. Budeme se protože tady není Krulich. Tak, jsem zpět. Tak. Jedem. A jedem. Další stávka je tam technologické centrum, nebo co to je. Musím ani šlapat na plyn, tady to jede samo. Já budu to emmental nebo cheddar. Technologické, ne? Jo, národní technologická knihovna. No co říkám, to prostě něco. Prostě co s tou technologií. Cheddar mám docela rád. Kdo by ho neměl, kdy taky. Napíšu. Ne, nebudu se hrát o sírech. A co parmezán? Parmezán je taky dobrý. Fuj. Niva. No Niva je... Ňam. To těsto je parmezán nejlepší. Co jste měli k oběru? Měla zatím nic. Dám se za chvilku Čínu. Tak to je to studentský dům. Koprovku, to taky nezní špatně. Zavřeš. Čínu. Jeď, autobusy blbej. Fuj, Koprovka, prej. Já nějakou zvláštní směs z zasrané. Školní jídelny. Domácí ne, tu školní blemcanici ze školy. Se školní se každý posere. Dohadování se o stravování. Hele, já jsem tam ještě před červenou, já vám to ukážu, počkejte chvilku, já to budu muset vrátit. Já to budu muset šoupnout. Jenom tady zastavím na zelený. Půjčka, oni se tam prostě hádají. Tak, takhle. Tak, vrátím to. A, někdo tady jel, okay. Jo, tady.
Už budu muset jít večeře a jdeme, snad se o to postaráš, že mu přesně věříme. Já budu emmental nebo cheddar a pria. A co parmazán? Fuj, a něva. Mám to těstoviny parmazán nejlepší. Co jste měli k obědu? Koprovku Čínu? Fuj, koprovka. Já měl nějakou zvláštní směs ze školní jídelny. Domácí, ne tu domácí koprovka. Ne tu školní blemcanici, za který se každé posere. Já měl k obědu špízy, koprovka je skoro bílá svíčková, školní. Nějakého tady se doheruje. Jenom tam dám smajlíky, jakože se směju. Hrz to odlehcípám. Někdo je v chatu, konečně. Tatarská omáčka nebo kečup? Záleží na co. A do toho tady žeru. Majonéza. Hořčice. Kdyby si měl po jeden rok používat jen jedno, radši kečup. To radši hořčice, hořčice je dobrá na všechno. Tak. Sibirské náměstí M. Idam. Aha, něco se řeší. Proč jsem zapadlý? U zastávky, no, to by mě nějaký zajímalo. Ne, tak kdo byl na streamu? Dej tam zelenou, dvě. To zkusím vědět. Pojď. Pojď ven, tak. Párky s Tatarkou, fuj. Tak tady na ty radnice radši se stavovat teda asi nebudu. Tak co, kdo už se očkoval? Já. Hold, někdy si musíš autobus stáhnout do kopce sám. Tak.
Za 4 minuty už nemá cenu rozjíždět další linku, už jenom počkáme na konec šichty. To tady všechno je. A jenom hata sluk nenastupovat a pak Lincoln hlasiťák jedna. Já mám bůz na hlavě. Ne, na havě. I dobře. Je dobré vědět. Aha, takže. Tak. Chvíli nám končí služba. Spíš všech tam. Za 2 minutky. Za 2 minuty je zátah. Přesně tak. Za 2 minuty je zátah. No, to je za to ve kamě. Myslím, že sem nikdo nepřijede už. Jak to, že může jezdit s otevřeným dveřma? Co děláš? Autobusu asi hrabl, nebo nevím. Tohle nepřejedu. Co to budeme? Ne. Tak.
nic nevidím. Já vidím jen střechu. Aha. Rozpadl se ti bus. Bra. To je taky bra moment, no. Se ti rozbije bus. Zelená. Nádraží ve Veleslaví. OK. Tak hlavně to tankuje. Já jedu z Unitic na pizzu na Vítězné náměstí do tanku před garážma Davice. A pak zatáhnu. Jdu taky na pizzu. Wow. Tak. Nevím, co se bude dít teď. Ale focení bude hodně malý. No nic, s tím, že končí všech tam, tak bych se s vámi chtěl rozloučit. Mějte se pěkně a...